zmáčknout, nebo jsou tady ještě No, chudák malé. Já bych konečně dala 10 minut. Pak si sem tak jo. Co, kamarádi? Mám to jít zahájit, nebo mám poslat mamky domů, nebo co mám dělat? Co? Hele, mamky čekají, tak co mám dělat? Vy už můžete? Tak se ručičku, říkali jsme, že se... No, zároveňka vlastně můžeme. Tak poslouchejte, co budu říkat, abyste to všechno věděli, jo? Jo? Nebudeme utahovat. Dobrý den, přeju vám všem, kteří jste dneska k nám do školky přišli. Za celý kolektiv vás tady na naší oslavě svátku Maminek srdečně vítám a moc vám děkuju za ty napečené slané i sladké dobroty, které tady spolu po vystoupení pochutnáme a jistě si na nich pochutnáme. Zkrátka, dokud to nesníte, nebudete domů. To je jasný, jo? My to tady nebudeme dojídat s celou rodinou, my už se pak do ničeho nevejdeme. Děláte balíčky. Cože to dělá? Balíčky? Jo, balíčky. Nebojte se, my jsme vás přichystaní. My máme tácky a sáčky. Kdo by chtěl utéct, tak skutečně jsme připraveni, že vám dáme domů služku. I na to jsme mysleli, jak tady. Za chviličku možná uslyšíte pohádku, možná písničku, možná básničku. Pod vedením paní učitele si to pro vás nachystali. A Šárko, poslouchej, teď to bude pro tebe. Jistě se mnou souhlasíte, když této příležitosti využiju poděkování paní učitele za jejich laskavost, péči a lásku, se kterou se o vaše děti celý den staráme celou ve školce. A myslím si, že si to zaslouží mnohdy potles. Že jo? Souhlasíte se mnou? Přeji vám, abyste se ve školce cítili příjemně, aby se vám alespoň na chviličku podařilo zapomenout na vaše starosti a když se vám nebude chtít ze školky odejít, tak to bude pro nás ta největší odměna. Tak hezký zážitek vám přeju a my jdeme na to. Děkuji. Děkuji. Nám se to zatočilo nějak moc. Podívejte se. Couvačku, pojďte. Couvněte kouvačče. Kamaráda, kdo stojí vedle vás. Pamatujte si to místo. A teď se vyzujeme a všechny tačkory dáme za nás, tamhle k té zdi. A zase se vrátíte zpátky, jak jste byli. Trefíte tam, Drajníku, a vaším úkolem bude poznat, jaká ta pohádka to vlastně je. A my začneme tak, že žil jeden dědeček a babička a žili v malém domečku. Takže byl jeden domeček, v tom domečku stoleček, na stolečku listička, ten lističce vodička, v té vodičce rybička, kde je ta ryba, kočka jí snědla, kde je ta kočka, v lesi zaběhla, kde je ten lesy, na prach schořeli. Kde je ten prach, voda ho vzala, kde je ta voda, volí vypili, kde jsou ty voly, páni je snědli, kde jsou ty páni, na hřbitově zakopání. A to je celá pohádka. Tak, co myslíte? Tak teď na to občerstvení, na to kafe a půjdeme domů. Takže ne, tak vy se posaďte. A poslouchejte, jak je to doopravdy. Byl jeden malý domeček a v tom domečku žil dědeček a babička. Na dvorku měli pár slepic, za domečkem zahrádku a v té zahrádce jim rostlo všechno možné. Protože dědeček byl úžasný zahradník. A tak jim tam rostla jablon. A na té jabloně vždycky na podzem uzrály. Co tam uzrálo na jabloně? Jablíčka. No a oni, když ty jablíčka natrhali, když ta jablíčka byla sladká a dobrá,
tak si pro radost spolu dědeček s babičkou zatancovali. Takže kluci, najdete si teď tanečnici. Kluci. Tak, najdu tanečnici. A tak, vemte si k sobě tu tanečnici. Postavíme si, jak jsme to říkali. I to je život. Tak, takže měla babka. Měla babka 4 jatka a dědoušek jen 2. Dej mi, babko, jedno jabko, budeme mít stejně. La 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 la. Měl dědoušek, měl kožíšek a babička jubku. Pojď dědoušku na mazurku, já si s tebou dupnu. La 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 la. Zalívat, okopávat, sázet semínka, výborně. My si teď na ty zahradníky zahrajeme. Všichni jsme zahradníci. Jdeme pěkně dokola. Šel zahradník, jo? Šel zahradník do zahrady s motykou, vykopal tam rozmarínu velikou. Hned byla to rozmarína, byl to přen, vyhodil ho zahradníček z okna ven. Tak zahradníku přinesme klobouk, Dědeček zahradník byl nikdy moc rád, když mu třeba se zaléváním zahrady pomohla matka příroda, že jo? A když hodně chtěl, tak on dokonce zapršel. Kluci, uděláme ze zahrádku. Holčičky. Ukaž. Takže kluci, holčičky, prší. Na nebi je mrak, kapičky, pes má mokré tlapky. Kapičky, pes má mokré tlapky. Kap, na nebi je mrak. No jenomže jednou pršelo tak moc, že se na zahradě udělalo veliké bláto. A protože ten děda měl boty staré a rozbité, tak jich na tu zahrádku opravdu nemohl. A musel za jedním pánem, který ty boty šije. Jak se Dobře, takže my si sedneme. Připravíme si to kopyto, připravíme si šídla, to jsou ty jehly speciální. Tak. Šili ševci boty, sedlákovi do roboty. Šili ševci boty, sedlákovi do pole. Šidli švec, zlámal kopyto, odpusťte mu to. Jo, připravíme. Šili Takže dědeček už má boty. Dědeček má připraveno vlastně zalitou zahradu, má krásně vlhkou tu hlínu. No jo, ale na té zahradě mu nic neroste, jestli pak víte proč. Protože tam nic nezasadí. Ještě tam nic nezasadil, tak jdeme sázet. Takže připravíme se. Kdo to umí? Pěkně uděláme kruh. Pojďte udělat kruh. Jak pak sází se zelí, jak je zvykem, jak pak sází se zelí, ví to dobře každý z nás. Zelí Sází se ramenem, jak je zvykem, zelí sází se ramenem, ví to dobře každý z nás. zelí Sází se
Zelí sází se kolenem, ví to dobře každý z nás. Zelí sází se uchem, jak je zvykem. Zelí sází se uchem, ví to dobře každý z nás. A dáme ještě jednou. Zelí sází se bradou, jak je zvykem. Zelí sází se bradou, ví to dobře každý z nás. Tak vyskočte, krásně jste to zasadili. A dědeček, když sázel ta semínka, tak zasadil jedno speciální a o tom známe krásnou pohádku. Já vím, Pepa. Nyní se otočí mamka a já zasadili, aby viděli, že ji umíte. A začneme. Dědek řekl. Nasadil, u pole se posadil. Čeká, mráz ho lekal, sluníčka se bál, dešti jenom blál. Bez večeře, bez oběda, čeká dědeček, najednou se hlína zvedá, roste kopeček. Bábo, roste řepa, dědku, ty mě šidíš. Bábo, což jsi slepá, prosím tě, co vidíš? Zavolali družku, vnučka pejska, pejsek kočku, kočka myš. Chytli se a čekají, šepty šeptají. Neslyšíš, v myšce byla dlouhá chvíle, hopsala si rozpustile, trhla kočkou, kočka pejskem, pejsek vnučkou, vnučka bábou, bába dětkem, dědek prázdné ruce měl, nikoho se nedržel, udělali pás. Kopeček se ještě chvěje, jak se pod ním krtek směje. Ale víte co? Kdo to umí nejlíp, tak Elišku, pojď dopředu. Semínko teď spí. Úplně se schovuje. Je úplně schované. A začne ho zahřívat sluníčko. Možná ho zašimrá trocha vody, když zapršel a to semínko se začne v zemi vrtět. Začne se tam vrtět, protahovat. Zkusí vystrčit klíček, aby si odemkl tu hlidinu. Zkusí vystrčit kořínek, jestli tam může růst. Malinký lísteček nad hlínu, aby se podívalo, jestli už opravdu je jaro. Jestli už opravdu může vyrůst ven. Druhý lísteček nahoru. Koukne tam i hlavička. A začne se protahovat, natahovat ke sluníčku co nejvíc. Protože mu to sluníčko dělá dobře. Až nám vyrostla řepa veliká. A my těch řep tady máme teda spoustu. No koho té pohádce zavolali jako prvního? Kdo tam musel tu řepu jít tam? Dědek tam přišel. Takže teď se proměníme v dědka. Chytneme tu řepu a dědek táhne, ale řepu nevytáhne. Kdo si zavolá? Zavoláme. Babičko! Babička přišla, chytla se dědka, chytli řepu a táhli, ale řepu nevytáhli. Zavolali vnučku, ale vnučka to byla tanečnice, to byla parádnice, té se hned tak tahat řepa nechtěla. A ona, než došla na to políčko, tak si napřed zatancovala. A my to umíme všichni. Tak Valisko, pojď dopředu. Tak doufáme ruce po ruče, jak bude velká. Až já budu velká, bude země selka, přijďte k nám, já vám dám plníka jašméka, přijďte k nám, já vám dám plníka jašméka, kyselého nemá, sladkého vám nedám, jděte pryč, nemám nic, já vás ani neznám, jděte pryč, nemám nic, já vás ani
všechno je? Vnučka. Baba, dědek. Tak jo, a jdeme tahat, pojďte. Táhli, ale řepu nevytáhli. Pejska zavolali, tak my umíme opiskovat krásnou básničku, takže na koníka. Klárinko, ty nemusíš, jestli tě to bolí, tak nemusíš. Už kleč. Takže, no máte. Takže, malý pejsek jménem Rek na ocásek dostal sek. Ocásek svůj hledá, pokoje mu nedá. Výborně. Takže koho tam teď máme u té řepy? Pejseka, vnučku, bábu, dětka. Jdem na tu řepu tahat. Táhli, ale řepu nevytáhli. Tak kočička. Kočka lízá, Sladké mlíčko lízá. Stačí malá chvilička, už je prázdná mistička. Výborně, teď jsem to neslyšela, Matyáši, slyšela jsi to? Kočka, pejsek, vnučka, bába, dědek. Kolik jich tam je? 5. Tak, jdem na to. Táhli, ale řepu nevytáhli. Myšky zavolali. No a Myška, to bylo podobné jako s tou vnučkou. Ona byla taky parádnice a taky ráda tancovala. Takže my si tu Myšku zatancujeme a koho si dáme? Klárko, pojď. Tak. Kdo měl se Myšku? Měl jsem myšku tanečnici, tancovala po světnici, byla černá i bílá, každému se líbila. Myška byla od malička, očka měla jako sklíčka a pod krčkem mašličku, červenou jak růžičku. Když jsem přišel ze dvorečka, točila se do kolečka, dupla tam a dupla sem, mrzla kouskem pod nosem. Tak, zkusíme tu řepu. Jestli nám půjde vytáhnout i s tou Myškou, jo? Tak zabere a jde. Táhli, až tu řepu vytáhli. A teď si všechno posaďte. Roztáhněte nohy, rozpěčte je, ať si tam vlezete. Mirečku, sedni si. A nikdo ji neznáte. Je tady někdo z rodičů nebo z maminek, kdo jste uhodl tu pohádku, jakou jsme ji hráli? Víte někdo, jak se ta pohádka jmenuje? Neví, ale my možná trošku poradíme. Vy máte připravenou pohádku. Tak. Takže děti, co byste jim řekli první písmenko? B to není. První je O. První je O. Už víte? Tak Helenko. Ořepě. No jasně, zatleskáme. Ona ale chodila do školky nedávno, tak ona si to samozřejmě pamatuje, viď Helenko. Ale my jsme vám ještě chtěli ukázat něco jiného. My tady totiž strašně rádi čarujeme a kouzlíme. A my jsme pro vás připravili zahrádku, která bude kouzelná. A za chviličku uvidíte, dáte nám zapravdu, vy co nebudete zezadu vidět, tak se na to postavíte, abyste ten zázrak opravdu viděli, protože on se za chvilku stane. Že jo, děti? My tady nelžeme náhodou. My vám tady rozkveteme poklad. Ano. Takže paní učitelka si tady nachystá zahrádku. A my ještě předtím, než tam dáme tu kytičku, než tam bude to kouzlo, tak se zeptáme, maminko, jestli pak víš, co jsi moje. Jestli nějaká maminka by nám byla schopná říct, co jsi moje, když bych jsem se zeptala, že jo, děti, tak jsme to říkali, co jsi moje, když co jsi moje, co jsi pro mě, co jsi moje. Tak jim napovězte, aspoň jednu minutu. Zlato! Jasně, co ještě?
Láska jste říkali. Sluníčko, pohlad. Obejmutí. Co ještě? Radost. Radost. Laskavost. Pusa, laskavost. Teda máme inteligentní děti. Jo, jako jo. To bylo těžší i pro ty mamky. Ale teď tam ponesli tu kytičku. Dejte ji tam tak, aby ty kudrny měla nahoře. A budete se vrátit zpátky k nám. Vrejte si zpátky, jestli to kouzlo bude za chvíličku. už stoupí Až na té to mamce dál. řekneme, co pro nás znamená. Posaďte si do poukruhu, aby na to bylo dobře vidět. Sedněte si, jo? Viděli jste, že jsou kytičky zatočené, že spinkají, ano, jako když jenom. Tak a pojďte se, posaďte si do poukruhu, aby na vás to hezky viděli. Kytičku. Halejte se, kouzlo začalo. To začalo, děti. A protože mají maminky sváté, tak jsme si pro ně připravili tu krásnou básničku. Tak, mamka, všechno vidí a slyší. Řekne tu básničku. Počkej, Mirečku. Maminko, ty jsi moje zlato, pusinky ti dávám za to, dám ti jednu na líčko, ty jsi moje sluníčko, jsi nejlepší maminka, jsem tvá velká faninka, všechno skvěle zvládáš a moc nenadáváš. Je to pravda, mamky? Mně nezbývá nic jiného, než vám za děti popřát všechno nejlepší k vašemu svátku. Děti si pro vás připravili ještě nějaké překvapení, dáreček, který vám za chvilku rozdají, ale tak jednoduché to s námi dneska mít nebudete. Protože vy se jistě rádi vrátíte do dětství, tatky necháme svatou, stačí mamky a babičky, žijou. Oni si vzpomenou na to, když byli malí. A my dneska, až vám rozdáme dáreček, děti si vás pomazlí a poškrtí. Oni ví jak, my jsme to trénovali, že? A taťky poprosím, aby nám uklidili jednu lavičku, potom tamhle a semhle, židličky, aby nám dali. Tak, já vás nechci hodně zalejt. A do strany. Thank you.
A je s námi spousta práce, jenže pořádá. Náš svět začíná. Zdravíme Evičku, zdravíme Evičku, zdravíme. A víc se má rád, každý doufá, že to stále jen začíná. A je s námi spousta práce, jenže Nějakou tečku na svané. náš se tím začíná. Jak se prostečku? Většinou je cíle naším zájmem, když se narodíme, je nás spousty pádů, než se rozvineme, jak koupit zpátky. A je s námi spousta práce, jenže pořád, život náš se tím začíná. Trvá spousty pádů, než se rozvineme, jak koupy svátků. A je s námi spousta práce, jenže pojďme dál, život náš se tím začíná. Když se narodíme, život tím začíná. Když se narodíme, život tím začíná. Když se narodíme,